Takže zdravíme vás všichni, jak jsou tady White Post, Adam, to jsem já, Archa, Dick a C-John. A Vajte, nikdo nechce hosta, budeš host? Nebo ty to nastavíš, my ti věříme, Vajte. Budeš se řídit přesnými radami. Vajte, nastav to, neboj se ničeho. My ti věříme. Jinak, je to mapa Diablo 3 Halls of Agony. V.1.0.4. Je to něco na způsob Diabla, v podstatě je to skoro to samé jako Diablo. A já jsem koukal na to přes nějakého ruský kretény, který mají na YouTube Warcraft 3 mapy. A mají tam docela dost a přesně od nich jsem na tuhle mapu přišel, vůbec jsem nevěděl, že taková šílenost je. A ono je celkem těžký některé mapy dohledat. I když jsou dobrý, tak je třeba nenajdete, záleží na tom. Je tam spousty na Epic Waru hodně dobrých map, o kterých se ani neví. Byly prostě ztracený, může být ta mapa třeba sebelepší, ale nikdo si toho prostě ty lidi si to nevšimnou. Nedostane se do toho top výběru, nebo top stažených, nebo top hodnocených a už se to prostě zatratí ta mapa. Jo, podívejte se, tak kdo z vás to bude? Tak co budete? Obtížnost, normal, nightmare, hell, inferno. Počkej. Dej normal asi, ne? To je ještě věc, co mám maxovat. Tak jo, já nevím, co pojedu, ale pojedu asi tady Eonu. Tak, tady mám tisíce skillů, vůbec se v tom nevyznám. Electrocute, tak si někoho si rozkutám. Já jsem to randomově dělal. Já jsem si dal dva spely a je to. Můžeš všechny, ale. Aha. Protože tam máš na výběr hodně těch nějak 20 nebo 20. Tak, jdeme. Jdem na to, takže kvěčko. Nevíte někdo, jak se vypne ten obraz, aby to nesledovalo tu postavu? To je tak na schvál, tak musí být. Dobrý. Tak Diablo. Podívejte, to... dělám hydry. Jako jo, ale bylo by to příjemný, kdyby to tak nebylo, víš. Tak jo, jdem. Hajá, pak pojďte uši. A tady jsou nějací. Ne, oni se zvednou. Tak jdeme někam dál, aby se třeba časem zvednou. No vidíš. A už se zvedli. Kurva. Vyzná se v tom někdo? Tyhle se ani nemáš vyznat. Tohle bude řežba uši, že se z toho všichni posedete. Tak, já jsem bez... Cože? Tak jo, jsou tady dokonce i Hill Globy, jo, tak to je docela dobrý. A docela dobrý provedení, ne? Hrál jste někdo Diablo? Ne. Ježíš, Mario, co je tady? Hele, moc pěkný. Já si je tam střílej blesky! Podívejte se na ty hnusný smrovovce plesnivý. Už jim tam někdo posílá vír, jo, to je to čistí se ten post. Ne, počkat, jo, je to post. Jen do nich, nedostatek many, já můžu dělat mirror image. Ty jo, můžu být třikrát, no tak to je skvělý. Ano, co tady děláš, naše ženo? Nepřicházejte blíž, jdete od ní dál. Ty vole, kam máme jít? Já nevím, že bychom měli utíkat prej. Nemám žádnou jinou šanci. Už jdou špekáci. Ty bys to měl znát, ty jsi hrál Diablo. Jo, to jsou špekouníci. Ale hovno tady chcípnem. Blesky, třesky, plesky. Pokud si nechcete kupovat Diablo, podívejte se, jak se můžete zahrát. Tvorba.
nedostatek many. Nedostatek many, jo, děláš si prdel. Tu jak tam krade peníze? Dik ne. Ty jsi mi sebral předmět! Co je to za předmět? Ty co jsem si to vzal? Greater Hasteful Potion. To je nějaký meč, ne? Já jsem ten, si vzal ten si vzít nemůžu. Tam. Ten nemůže být pro Wizarda. Myslím si, že to asi je někdo jiný, no. Je nás tady pět, nemá nás tady být šest. Naši spojenci byli napadeni. Ne, no, odešel někdo. Jo, dobrý, je nás tady. Jsem se začínal bát. A ještě jsem nedostal žádný další level, jsem 23 a zatím to tím zasol. Teď ten špek se zlobí. Tak já nemůže být noseno Demon Hunterem. Ty hrajíš taky za toho Huntera, jo? Čemu i můžeš mě, ty jsi nějak pochopil aj ten druhý spell, krom toho, že to dá damage, ale odklikne ti to takový target? Ten druhý spell nemám vůbec maxlej. Aha. Tu a dobře chcípaj. Ne, nic nevyvoláte. Krát na vás. A on je možná víc těchto Diablo 3 verzí, víš, jakože tady to je, pak si dáte ještě jiný akt třeba. Jo, já jsem hrál už aj. Chce sám, ale to je jedno. Já věřím, že to dáme v šesti. Tak krát, proč nic nemůže být máme posunout? Normální obtížnost, tak to bychom měli dát. Počkejte, jestli jak si pojebal. Shit! Co zdámhle je? Orb of... A někdo to sebral. To byl můj orb. A to je můj orb. Už mám větší damage. Naši spojenci byli napadeni. Jdu zazadu. Mirror Sages! Ty já můžu dělat jenom hydry, no tak to budu dělat jenom hydry, ty jsou nejlepší. Já se krach chcípám. Já budu dělat hydry, s těma to zvládnem nejvíc. Počkej, kdo tady, nesmíte chcípat, volové! Máte málo života, tady jsou ty životy omezený. Ha, dal jsem nějakou runu, která je pro mě. Runestone level, super. Vidíte, vy už máte dva životy, maximálně dvakrát chcípnout můžete. Koukám, že White má tři životy, White, ty jsi nechcíp, že jo? Já se taky, ale nechcíp. Ty jsi taky nechcíp? Ne. No, takže vy dva máte tři životy pořád, ale ostatní mají dva životy, takže nechcípejte, hlídejte si to. Jinak vás toto, jinak bude konec pro vás. Je normálně, že v té tabulce nevidím. To, já nevím, já vím, že je tam jich pět. No, je tam pět lidí, no. No, sebe tam nevidíte, no. Jo, s runou je to docela silný, tady to jsem chtěl. Chcípá někdo tady. Barbar, post. Bacha na to. Ty je post chcípnul. Poste, vole. Já nejsem healer. Ty vole, já jsem na tom taky blbě. Poste, už máš jenom jeden život. Na to něco asi pro vičku tady bylo. A? Super. Kdo chce lahvičku na healy? Já. Post potřebuje, já ti to dám. Postedal jsem ti lahvičku. Díky. Máš ji v inventáři, protože ty ji budeš potřebovat. Já ještě tolik nepotřebuju. Ty jo, co to je tady za magora? Jo, to je archa. Pojďte za mnou. Já jsem si bral runu. Ono to dává nějaký bonusový spely. Na všechny. Nedostatek many. Ty, já ještě nemám ani jeden instant, jo. No. Neboj, časem budeš. Jsem viděl, někdo má runu. Asi jo.
To někdo nás tady healuje, víš, doktor, asi ne? Máte tady Heal Globe, kdo bys chtěl. Dobře udělal mapa. Hele, shield nějaký, jo, dobře. Probíš doktora Wizarda. Aha, ten port se docela hodí, jo. Tyjo, ta Hydra stojí many. A, super, druhá runa. Pán of Christ. Nechce Aru nikdo jednu runu? Tak jdem tudy. Lajte, teda... Myslím, že nechceš runu, mám něco, že tvý Hydry budou silnější, no, něco takovýho. Jo, fakt, šup, jsem s tím. Jsi... Zarek. Je, tady máš. Vem si to. Tady jsou nějaký štíty a cože jsou? Ale... Kdo je lepší tady v té runě? Hydra, ano, paráda! Já už je nemám. A ta jsi tam válej nějaký dva itemy, jako jsi nikdo nevzal. Kurva, poste, co máš za itemy už? Hele, jsme tady seklí, poste, pojď. A jo, ty tak oni všechny itemy padají hlavně na toho var, co má pozdíl. Už mám hit, už mám najednou Arcane Hydry, když mám tu runu. A docela dostávají Hydry, teda ty blbci. Hadjo! Pomoc ty vole do piče. Dobrý, zničili jsme bránu. Ale myslej, ta knížka je obchod. Jo. To můžu koupit. Mm-hmm. Pěkný ceny, ale jo. Hele, Elixir of Vitality, že si ho koupíš a máš permanentně o 25 života navíc. Bohužel nemám ty peníze, no. Ale možná tam můžeš ještě něco prodat, ne? Jo, můžeš prodat věci, co nazbíráš. Je tady nějaká štavka na zemi, to bude asi pro tebe, synkře, ne? Kde? Tady na zemi. Počka, mi to píše, že ji nemůžu. Mana Potion, kdo ji chce? Woods Priest, co je? Ta jenom probíš doktora. Ať si ji prodá, ať ji tady nenechává. Když taky prodej a pak si vem tam to zpátky. To co už máš v inventáři. My nemůžeme vzít, to ji může vzít jenom víc doktor. No tak proč ji neveme, co je John? Jo, on tady není. Aha, já ho můžu... Ty ho můžeš ovládat. Já ho můžu ovládat, no. Nevím, můžeme asi všichni, ne? Ne. A jenom ty. A on někam musí odběh? No já nevím, ty jo, myslím, že něco psal, ty jo, ale... Oj. Kde vidím, kolik mám životů? No něco se sem blíží, Joši. Měl by se to rychle zabít. Docela to ubírá. A je to velký a hnusný. Zabije tě to, ty vole, pozor, díku. Já jako ovládám ještě tu... Já nemůžu ovládat dvě postavy naraz, tady nejde prostě. No jasně no. Protože ty máš u každý jiný pohled. Tak jenom aby šel za náma. Dej to jenom aby šel za náma vždycky. Víš co, klikni na něj a dej, aby no, za náma přišel. No jako jasný, ale nevím jak to udělat, aby to... No klikneš na mapě, vemeš si ho, označíš si ho. Jo, ty nevíš ani jak si ho označit, jo? Ne, jakože to jo, ale já tam mám tu kameru přehozenou teď, jo. A já tam mám kameru jako mezi těma postavama dvěma, že jo. Aha. Takže de facto teď. My ti věříme. A vy ho nikdo jiný ovládat nemůžete? Ne, on to nedal. To musel dát. Prý na chvilku musím, Archa, ty vole. Tak kdy aspoň ovládání někomu, Archo. To jako fakt?
Ty vole, my budeme ovládat, ty vole, jo, až si prdel. To je jako fakt tohle. Dobrý, stačí, když vždycky klikneš tam, kde seš, ať tam přijdou, vole. Dva lidi nehrajou, no tak ať ty vole si jdou vysrát, ale tak počkej, jdeme zpátky asi nahoru, ne, nebo kam máme jít? Já to taky tak vidím. Oni nakonec necháme jich cípnout a budeme hrát takhle ve čtyřech asi, potom, když cípnou. Oni stejně takových jich cípnou, takže neuhlídáme, že jo. Post chcípne. Posty hlavně už nechcípej, vole. To už tady hlavně večer. Wizard štaf, oh, kde to tady byla? Štavku nemůžu si vzít, jo. You can no longer, ani item, aha. Ta je daleko lepší. Hele. A C. John neví na jak dlouho šel a Archa taky neví na jak dlouho šel pryč, jo? Asi tak nějak. Nemáte někdo nějaký healovat kraviny? Já si můžu kouknout, jestli může healovat ten keeproof vůbec, jo? Že zjistíme, jak se to ovládá. Sakra, vy dostáváte na prdel. Uh-huh. Musíte utíkat před nima, vole. Ježiši Maria. Vydají tak trošku v pasti. Ale prdla, jsi v pasti, musíš utíkat jenom. Vidíš? Já už, White má 4 životy už. Post nemá žádnej, post jednou chcípne a končí. Ty si skoupil. Vajte, ty si skoupil život. Naši spojenci byli napadeni. Ne, nekoupil jsem si. A tak si to okolo. Tak, co to tady je za lahvičky? Mana Potion, ten bych se mi docela hodil. Je tady lahvička, vem si ji, poste. Je to, že to by můžeš mít jenom jednu, jo. Tyjo, co to tady je? Tady jich je nějak strašně moc. Aha. Luka. Radši do zádu. Ne, ty vole, já jsem se naportil přímo mezi ně, sakra. Kurva. Ty jsi vůl. Tak cípko. Tomu se říká osudová chyba. Oh, ty vole, jsem se odportil a chcípnul jsem, vole. Tomu se říká osudová chyba. Tak ono, když ze předu mě blokují oni a z druhé strany mě blokujete vy, tak je to docela pak špatný. Ty už, kolik máš životu, Diku? Já nevím, jak to poznám. Jo, dva. A poznáš to, jak to poznáš? To je hnedka to vedle peněz jsou životy, že jo? Jo. Já mám furt 3, Dwight nějakým způsobem dokázal, že má další. Já tam mám ty pastičky, je dobře, ty ho používat i tady, jo. Tamhle je, co to tady, nějaký crossbow? Jo. Kodiče, já mám dva armory pro wizardku, jo, no tak aspoň něco, no. Tak já už mám full inventory. Oh! Vás tady nějak moc? Ty kdybys
ty občas nalákali na ty pasti, co tam hážu. Už je tady post nebo ne? Ovládá se nebo ne? Já jsem tady celou dobu. A ten a Archa? Tady já jsem tady taky. Jo, je tady. Dobrý, a C John? C John tady furt není, ty ovládáš víč furt. Já ho neovládám. Co vládá sám? Tak on už tady je, proč nemluví? No, tak teďka musíme jít ještě. Dobrá poznámka. Ty jsi neměl mikrofon zaplej, jo? Jo. To je to, páně, já vyžiju. Jsou ty žabičky, ty jo. Moje, to jsou moje žabičky, my moje žabičky. To mu říkám Diablo, hele, jak má bejt. Ani vybuchujou, bacha. Zabičky, zabičky, a tamhle dole portal. Tam se musím dostat dolů. On by to měl být... Jo, kultisti! Zabít kultisty. Kulturisty. To je spousta jedního, vole. Jo, Galvi, kulturista prej na nás dneska sere. Kulturista. Inventář je zaplněný. Je, schody dolů. A další teleportace. Tyhle tam jich je jak sraček. Žáby na ně. Bacha, posterak, nechcípneš, vole. Máš poslední život. Cípni, hajzle. Skull Shield, zabijem tady tu bráničku. Proč zabijeme bránu? To uvidíš. Aby se tady už nic takového neobjevovalo. To Diablo si hraje o přídě. Diablo, no. Prostě... No. Poč se chcípneš. Teď musím furt říkat, že chcípneš. Inventář je zaplněný, vole. Já to vůbec nesledu. Já chci ty díky, ty vole. Pěkně na prdel. Co mě tady není? Tak jdem zpátky. Na knížku. Inventář je zaplněný. Inventář je zaplněný, kurva, furt jsem zaplněný. Tak jo, tak kudy teď? Ty kurva, jsi mě ovládat, jo? Já tě neovládám. Jo, oni jsou zase zpátky tady, ty parchanti. Jen do nich. Jen se snažte. Já než dostanu level 24, tak budu asi normálně... Bude zejtřek. Pojďte ženštiny, pojďte. Ty máš co říkat. Děkuju. Co je? Chceš ani ovládat? Já tě mám pozdětí, ale nemůžu tě odkliknout. Tak si zrušte to. Sdílení. Zruš sdílení, vole. To zruš, ty jo. Jinak já si nic neudělám. Tyjo, půjď se tam do nich pustil po hlavě. Aby taky po hlavě nesletěl dolů. Chcípněte, bestie. Level 24.
Magical Shield? Nevím, co si mám vylepšit. Myslím, že... Počkat. Nevíte, kudy máme jít? Já bych si zavajtel, ale... Jdeme za Vajtem. Jo, dobrý, dali jsme to. Jako nic, hoši. Mikty, Dexterity Ring? Tak ten mi je k ničemu. Medailon of Destiny, to co to je, do prdele. Ta lahvičku na manu nechci, ať s tím jde do prdele. Tu Dexterity vám dá, počkat, co to, že to dává? Agility, no tak to mi je kouknu, to je pravda. Víš, dal mi to 3 armor. Kdo chce Dexterity? Tady mám ring. Já chci Agility, ne Dexterity. No, Agility to je. Tady u toho stojím. Kde seš? Fajte. Já tě nevidím, víš, kolik je tady itemů, ty vole. Tady je ten ring. Ten Dexterity ring. Nemůžu. To je potřeba do konce. Máš plný inventář, no, zkusím vyhodit lahvičku třeba. Lahvičku tam je klíčený. Musím vám to je healovat, to je ze začátku ještě. Tak jo! Prostě je ta lahvička červená, to si můžu vzít, tam má 800 HP, to je byl gen, to dá. Jenta se zaplní, já nevím, co mám vyhodit. Ten se všechny docela hodí. Na tu lahvičku. Všichni chcípnou. Já mám lahvičku. Po ně, plno. To je docela dobře chcípaj. Nikdo to tam do nich hezky fluše. Já nechal, proč to já tankuju. Protože žáby tady mám. A jsou to želvy. Ale daří se nám dobře, pířek. Proč by to bylo na těžší obtížnost? To by jsme byli všichni mrtví. Post ten za chvíli natáhne brko. Žádný brko nedáme ještě. Ale tankuje to dobře na to, že je jediný tank. A když. No. Mně spíš přišlo, že to většinou tankuje Archa, hele. Útok žáby. Já furt tady hážu hydry, takže to zvládají docela dobře. Furt mi to sice říká nedostatek many. A důležitý... Mělo by to najít nějaký obchod, kde by se ty věci dali prodat. Tady to vypadá nějak zajímavě. Vá. Postaj? Ještě ne. Z toho ještě nemáme hodně projít, pro to. Ale jako musím zatleskat těm, co to udělali ve hře Warcraft 3. Takový stvárnění Diabla, to se musí zatleskat jim. Já chcípnu, ty vole. Jak to je možný? My jsou hodně nepříjemní tyhle ti. Nechápu, jak je možný, že jsem chcípnul, ale budíš. Tady je nějaká páčka, tak pojď. Ano, zmáčkne prostě páčku. Doufám, že se na začne vládit nějaký kámen. Ne, nějaký tři blbci tady vylezli. Docela slabý. Co to tady je? Děláme pár hider, oni se o to postarají. Nedostatek money! Mirror's Edge, Adam.
Pěkně se to tady točí. Padl hrdina našich spojenců. Tak, teď kudy, tudy? Ne, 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 že by. No, a tím se vlastně vracíme zpátky, ne, ale. Ne. Že my musíme jít tudy dokonce. Jo. Hojo, hojo. To je jaký dlouhý. No Diablo je dlouhej, to je tak hodinovka uchu. Už jsme tak v půlce mapy. My jsme začali hrát. Půlný. Tak ve 4 ne. No a ještě před 4. Dobrá, dobrá. Jež zabil tak... si. Ale se další runu z toho vendu. Mám 2 runy, co to dává mně? Hydra. Dobrý, 2x hydru mám. Naši spojenci byli napadeni. Sakra, ten portál musíme ničit. Dobře, jedním dejte. A to ještě jedna. Páčka! Ty já rád otvírám. A už jsem otevřel. Ajajaj. No tak tam vám nejdu. Zabíjí na jednu ránu. To snad nezabije na jednu ránu, ale ubere ti to. Ale zkoušet to nebudu. Zkoušet to nehodlám teda, popravdě. Mně stačí rána od zombíka, pomalu jsem tu hej. Jsi nadal. Mictering of Intelligence. Víš, doktor Wizard. To bych chtěl, ale nevím, proč to nemůžu vzít. Protože je to pro mě. Aha. A kde to je? Kde to máš? Už ho mám v inventáři. Aha. Obsidiánová runa? Hej, to jsem chtěl. Tak dem. Jej! Au, ty vole, nechoďte do toho, ty vole, ubírat ze čtvrtě života. Kurva. Jsem rychle pryč. Je po mně do píči! Kurva, teď už se svůj chcípnout. To ještě jednou musím. No i tak, nesmím už chcípnout. Ta past je velmi nepříjemná, hlavně tam nelezte. To ubralo mi si životu jak sviň. Je, tady si můžeme nakoupit. Tady je někde život určitě. Ne. Tak není, počkej. Radši bojuj. Pak si tady nakoupíme. Máme se, můžeš si tam přeměnit své spely, jestli chceš. Jako rezitovat spely, jo, to bych potřeboval asi. Já možná. Stojí to 700. A co jsem, milionář? Už se mě bude žít, vole, za chvíli. Ty vole, dělaj si prdel. Kdybyste to byl žít, byl bys na to ještě dobře, ale... Strange permanently by 1.
Já si asi dám životy. I když respekt hero skill. To je k čemu? No, resetuje ti to skilly, ne? Aha. Já to dal na zem! Já to koupil, někdo mi to sebral, vy kreténi! Máš tady na zemi. Máš to na zemi za sebou. Jo. Já chci nový spely, pač ty dva, co používám, jsou úplně k hovnu. Já používám preventivně dva. Dám si to všechno. Ještě, nechoď, nechoď. Kolik máte peněz, hoši? 300, jo. My víme, že máš 2000 poste. Co je? Víme, že máš 2000 poste. Tak jo, tak teďkon. Všichni tam to ukazuje, viď? Hej, já jsem nejchučí žít. No já až po Johnovi. Jsem žít, tak si toho neváš, tak jdem dolů. No, se nejchučí. Počkej ještě, čekám, až nabíde ten krám. Aha, pozdě. A já to zase budu tankovat. Ahoj! Vír na ně! Ježíš, Energy Twister, to jsem to zrovna nezvolil úplně nejlíp. Jistra nechci, musel přebědnout. Hlavně má strašně pomalý cooldown, takže já jedu jenom Hydry a Twister, jo, tak jsem pěkně v prdeli teďka. Můj Mirror se ečí na kope koule! Inventář je zaplněný. Já budu taky blzo zaplněný, vole, ale něčím jiným. Tak jo, poslední brána. Tak teď se musíme soustředit. To tady začne být drsný. Aha. Twister na tebe! Co to tady se směje? Nějaký tady... Někdo se mi tady směje. Diablo, ne? To je takový buzerán. Tu víš, že to není Diablo, to je to... To je jak župadok tu napřed. Posta, nechtěl bys si znovu nějaký spell, když jsi si pěkně resetoval? No, chtěl bych, ale... Je trošku namasenej bosík, já už mu dávám přes koule. Bakáť vám moc nedá, je docela drsnej. Posta, vem si nějaký spell, no. Žáby na něj! Já ho trošku odfouknu. On si strašně věřil, ale... Ale tady je portal, no a co, máme tady bosse? A on je nezranitelný. Já jdu rozbíjet ty barely. Ježiš, přivolal to na zombíky. Oh, i když viděl jsem si 300 věčky. Je pěkný, že jsi viděl, ale všichni tak cípáme. Jo, no. Kurde. Teďka ráda, tyjo, půlka hápik, vole. Ke mně, mám tady bublinu. Jipse, vydrž. To jo, to si ti kecá, vydrž. Kurva, já stojím v tom ohni, tyjo, a pohoda. No, to tě zabíjí. Právě. Jen běž čmoude ode mě, běž čmoude! Já bych to hodil výrobky. Au. Aha. Když tak ke mně, já mám takový kouzla, který odeženou všechno zlý ode mě. Ty vole, ta děvka jde po mně. Ta mě žhne. To je proto, že všechno zlý odháníš. Já jsem hodně zlý. A už jsme zabili všechny posadní přistlouhovače, jak to půjde stát nic. Akorát s těma životama už to začíná být bída. Post má poslední, Archa taky. Sage on taky. Cože? Poslední? Jo, když teď chcípneš, tak už končíš. A už se tam zase kryt objevujou. Tak
teďka ani skoro ani nevidím, kdo té obrazovce bude. Takže se držte vzadu, jo? Teďka přichází průvači z brány. Zabijem. Já jsem se tam snažil zdrchit, ale opravdu... Pojďte ke mně! Když tak do té bubliny, já je odstrkuju. Žáby na ně. Já jsem takový obránce míru. Proč má už trochu život? Hele, já jdu zkusit zničit tu bránu. On se jak ale přivoláš další. Aha, ono to nejde, ono je nesmrtelné. Aha, ten se mě jak vylepšil. Asi jak době provoz. Kurva, proč jde pořád po mně? Tak já potřeba bych nějakým způsobem heal, ale... Evidentně na tom zrovna heal... Tady je těžký mít lahvičky, no. To je jak jiný tařek diabolce. Tak máme keepera, hele. No ale já nevím, který ten spell healuje. Tak to vyzkoušej, vole. Jo, tady ten 10%. No myslíš, že nám kde stačí těch 10%? To bylo řečeno ironicky. Velká další nespůry přichází. Já je ostrčím, pojďte ke mně do bublinky. No, bublinka. Já ty plameny, do prdele! Já se to nakonec ještě chcipnu, musím se držet dál. Tak vždycky přijďte za mnou ten kripl. Máte rád. Já myslím kripla Juna. No, dobře. Tak rád je ten boss, já už jsem... No ty jo, jsem skoro mrtvý a vždycky za mnou přijďte záhadně. A mě přijde čím míň má HP, tím je sedí? Mně přijde čím... Čím míň mám HP, tím rychleji ke mně přilejte. Aspoň, že už je skoro mrtvej, jde. No ty jo, teď mě jen tak minul. Už je skoro mrtvej. Je dole. Je! Já chcípnu ty vole! Mám poslední lifea. Brána byla otevřena. Jaká brána? Jedinej White má 4 životy vole, jedinej ten to umí hrát. S Dickem. Jo, tady tam jste bránu. Oši, já si jdu vychcát, zatím tu bránu jako všechny mějte rádi. Ale... Já jdu minutku up, jo, tak jde aspoň to. Jo, prostě, odejdem všichni. Ale pořád nic nebudu radši říkat, protože jsem chvíli odechal. Jako, za chvilku tak budu muset jít. Já jsem nečekal, že to bude mapa na hodinu, byste mě poznali. Už jenom název Diablo ti mohu říct, to bude náhle dlouho. Ježišmarja, existují verze dvouhodinové a půlhodinové. No, já si čekám, že to bude něco mezi něčím. A, utíkej. A, další level. Joši! Jsem tady. Jsem rád, že jste mě nenechali zdechnout. Bohužel, nestihli jsme to. Teď se musím dát větší pozor. Teď budu jenom v dálce v dáli házet jenom ty hydry. Jak jsi udělal poslední čas mýho... Kdo to krade peníze, ne? Ale Buster, on to potřeboval. A zlatý armor pro koho je? Pro Barbara, zlatý armor, no tak to by se mu líbilo. 14 strength, 8 agility, 8 armor. Ale kde? Tady jak stojím já. No ale kde stojí ty? Kde seš ty? To je otázka. Se vracím. Uje, mama, ňa. Kurva. Jo, vzal jsem konečně věc 8 HP regeneration. Skvělou stavku, která mě bude regenerovat doši, že nechci jít ani do zítřka. Už se zdíval, jak rychle to vyprchává. Boom, dead. Bombičky na ně.
chcete? Podívej se. My bojujeme, musí za náma. A kudy? Jen do něj! Jo, potkal jsem postaru. Knížečka! Ale jak... NEEE! Aha, co to? Ty jsem si říkal... Co to bylo za knížečku, vole? Tam jsme si mohli nakoupit, vole. Někdo nás teleportoval. Nějakýho draka. Jestli byla ta knížečka. Nebyl. Oh shit. Počkat, proč byli zase na začátku? Nejsme. Začali jsme trošku někde jinde, to je poslední oblast. Ne, není. Je. Poslední je ta bílá. Počkej, my ještě budeme v té modrý. Jo, ještě tam. Chud. Tak to vás musím připravit. Cože musíš? Nic. No a mě nás neupouštěj. Už je nás takhle málo. No tak málo nás není. Ale zdálo se mi to, jo, to se mi jenom zdálo. Krávo. Čaj, Johnny, ty jsi mi sebral stovku! Teď si nic nekoupím! Mama, máte kliku, že prší. Pošlu na ně vír. Já se nemůžu hnout. Ty vole, lagy! Chcípáš postel. Já vím. Jak to víte, já se to vír na ně! A to někdo heal třeba? 10%! Já nemám ani. Dávej, bábo, dávej. A musí být u mě přímo. Já jsem tady... Utíkejte dozadu, blbci, nebo chcípnete. Na mě se to... Teďte na ten most úplně dozadu. Tam je přeju jeden healing glob. Vůbec nikdo... Vy debeti, chcípej se, Johnny! Nemůžu se hnout, kurva. Tak, se Johnny dole, už na furt. Na mě nechcípejte všichni. Ať tady neskončíme. Jo, vy máte všichni dole životy, jako Bajta. Nebo já nechcípnu už. Jo, Bajt má dokonce 4 životy. No právě, aby to chtěli. Tentokrát nikdo neprojde přes moji tu... Jo, healing globe, je tam healing globe. Nikdo neprojde přes moje vajíčko. I když... To je to takový blbý říkat, že nikdo neprojde přes moje vajíčko, ale... Přes tvoje vajíčko. Proto tedy healing globy, ty jsou globální pro všechny, to je hovado. No ale radši říkat nebudu nikoho okrádat. No, my se uvidíme v dalším pokračováním tady toho Diabla, takže se mějte.